Kouká někdo na tohle video, aniž by dal odběr? Jen počkej. Dneska tak tady máme nový herní video, a to opět z GTAčka. Tentokrát tak vyjedeme znova Mount Chiliad, ale myslím si, že dneska tak to bude jeden z nejspeciálnějších a nejvíc obtížných dílů, který jsme tady měli. A to je, že se pokusím vyjet Mount Chiliad se skútrem. Samozřejmě si ho trošku potuníme, koupíme. Vůbec nevím, kolik takový skútr stojí a jestli se vůbec můžu koupit. Teď mě vůbec došlo, jako kupovali jste někdy v GTAčku skútr? Já ne. No tak, výborně, už jsem se tady probudil ve svém ofisu a pojďme se podívat, jestli si já vůbec můžu koupit skútr, když jsem u toho. Prosím, dneska mám prostě challenge vyjet a dostat skútr na Mount Chiliad. Šel bych asi sem a šel bych do motorek a za 55, počkej, od kdy stojí 55 tisíc skútr, to snad ne. Za 5 tisíc skútr, tak to je přesně ten, co chcem. Výborně, máme tady skútr, chceme samozřejmě růžový skútr, protože samozřejmě růžová, jako, to je jasná volba. Máme růžový skútr, úplně klasika, zkusím ho vytunit, upřímně nevím, jestli půjde vůbec vytunit tenhle sen za 5 tisíc. Řekl bych, že tam ten za 55, ten dražší by asi šel, ale podle mě to by bylo o dost jednodušší. My si to rádi děláme těžší, než to je, že jo? Takže počkáme, až mi dorazí skútr a pojedeme ho vytunit. Už by mě měl přijít, přišla mi zpráva, že můj krásný fichtl už je tady připraven v mé garáži, tak zavoláme mechanikoj. Tak kde? Oh, ano, výborně. Jo, počkej, mně vůbec se došlo, že když točím tohle video, tak je sníh. Tak bych chtěl říct jenom, že to bude sakra těžký. Na sněhu. To dám, věřím si. Hele, jdeme to vytunit okamžitě. Potřebujeme co největší rychlost, protože jako, co si budem. Už se to klouže už jako teď prostě na tom skútru, jo. Jako jet jako na sněhu, na skútru a ještě si jako na Mount Chiliad jen tak vyjet, je docela challenge. Tak, Los Santos Customs, vítej, ahoj. Čau, poprosil bych pořádný tuning. Snaž se, tak, armor, nepotřebujeme brakes, asi se hodí, až půjdeme někde ze srázu padat. Upgrade co nejvíc, poprosím. Takovýhle jako pruh závodní, ten nám přidá podle mě tak 50 koní. Hele, jaká je co nejvíc nevkusná barva růžový? Ta zelená, ne? A nebo ne, hele, dáme tam vkusnou červenou, tak. Prodat to nechceme, chceme transmission co nejvíc, tyjo, to se vůbec nepohybujete. Turbo, jo, chceme tam turbo. Kola, ukáž, nemůžu se vytunit kola, dobře, tak to by bylo všechno. Upřímně moc jsme toho nevytunili, akorát motor, a takže by to měl teoreticky jet o to rychlejš, takže uvidíme, tak pojď. No jako, že by to jelo rychlejš, já vám jako nevím, no, no. No, teď mě vůbec nedošlo, že já se s tímhle ctím. Musím dostat. Za prvý na Mount Chiliad, ale i k Mount Chiliadu, což je skoro 6 mil, když se podíváte na mapu. No, takže tohle se bude sakra dlouhý výlet. Ukáž, počkej, test prvního kopce. Dobrý, to zvládám to, ale jakože bych viděl nějakou jako rapidní rychlost. To se jako říct úplně nedá. Když on už to nevyjíždí ani tenhle sem kopec. Já nevím, jestli já to asi dotlačím, nebo já fakt nevím, jinak co můžu pak dělat. Jaký jako je plán B? Žádný plán B není. Když plán A pohoří, tak nevím, tak prostě plán A musí být. Tak jeden, počkej, teďka zkusíme maximálku. Jo, jo, pozor, z kopce to docela valí. Jo, chlape, měl bys si možná vzít helmu. Zkusíme tady klasickou zkratku, jestli se nevysekám. Jo, teď to jede. Takovouhle rychlost bych potřeboval na Mount Chiliad. Jo, geniální. To je ono, tak takhle tam musím nějakou takovouhle rychlost, tam musím dojet. Jo, koukejte, ale jak jsem soustředěný na tom fichtlu. To je ono, koukejte na mě. Tak, už jen 3 míle a budu nahoře. Jo, jsem v půlce cesty. Pomalu a jistě, krásně za temné noci v jednu ráno, což to jsem si fakt nemohl vybrat lepší jako čas na tohle stop. Musím říct, paráda v GTAčku, krásné světlo, vidíte, paráda. Už jsem tady zatočil a oficiálně můj výjezd na Mount Chiliad může začít. Uvidíme, kam se dostanem. Samozřejmě nejlíp bych se dostal jako nahoru, jo, což to je jako při nejlepší variantě. Tak, tady máme ještě krásnou takovou rovinku, kde se můžeme tak trošku jako naspeedovat. Tak no, to je ono, hezky pozadím, jak si flex. Sim. To je vončo. Jo! Tak, tady skočíme doprava. Já jsem nečekal, že tady je takováhle díra. Ježiši. Stůj, ale já jsem ti koupil prémiový brzd a ty vůbec nestojíš. Můžeme vyrazit za temné noci. Třeba tady potkáme, já nevím, nějakého medvěda nebo něco podobného. Tyjo, třeba by mě tady někdo nesežral. Ale aspoň výhra je, že když je sníh a noc, že tady nejsou žádný turisti, kteří by mě blokovali cestu. Jo? Vždycky, když tady vyjíždím ten Mount Chiliad, tak vždycky tady jsou nějaký turisti, kteří se mě pletou do cesty akorát. Chtějí mě tady zmlátit. To se teďka dít nebude. Což to je dobrý. To nechci nic říkat, ale tohle je maximálka, jo. Víc mě to nejede. Prčit! To je dobrý, ale to dám, to je v pohodě. Já vždycky to musím jako vybalancovat, že to trošku jako popoženu na to zadní kolo a teoreticky by to jako mohlo fungovat. Ne? Počkej, tak přes ručku. Já potřeba, aby si jel. Jo, to je rychlost.
Ty jo, Vítku, je blbdi. Ty jo, počkej, jako nechci říkat, ale jako je to tak jako docela strmý, jo, co si budem přece jenom. Ježiši, ne, stoj. Takže když to vezmeme trošku jako jinačí cestou, jo, když prostě to vezmeme tudma, tak teoreticky by to taky mohlo fungovat. Tak uvidíme. Nějak se dostat nahoru prostě musím. Podle mě se ještě nikdo nikdy se skutrem na Moučilia nedostal a já chci být první. Tak, hele, to je moje taktika, tak. A teďka to obkroužím takhle nahoru, tak. To je ono. No ježiš, už jsem to rozjel, jo. Tak nic, jsem to zakřik, do prčic. Já jsem to zakřik. Dobře, hele, tak vezmeme to tady doleva ještě. Znova doleva prostě. Co když to vezmu tam, to nevyjedu tam, to je, nevím co mám dělat, jakože bych to vzal prostě tady tudy pod tímhle s tím jako krpálem, ale to já v životě nevyjedu už pak. Teď, to je ono, to je ono. Teď, ty se nedáš. Jo, pane bože, let's go. Tak tohle, to tě chci vidět, tak. Jo, prosím. Ježiši. Oh, sakra, teď ne, já bych, už jsem fakt vysoko. Počkej, musíme tady dělat tyhle ty prostě esíčka. Jak prostě když lyžujete, ale prostě nahoru. Jo, oni fungujou, esíčka fungujou velice dobře. Výborně, to je ono. Ježišmarja, si tě dám někde do síně slávy, skutříku můj. Když to vyjedeš, tak slibuju, že tě nalákuju na zlato. Jo, na tohle ještě abys to vyjel, tak se musíš hodně snažit. Zdaleka nejsme u konce. Ale teď to vypadá dobře, teď to vypadá velice nadějně. To snad ne. Dobrý, já vždycky to zakřiknu, já vždycky řeknu, že to vypadá už nadějně a pak se ten jako skútr sekne. Ale dobrý, hele, teď už neříkám radši nic neříkám, prostě se soustředím. A tahle technika jako prostě esíčka, takový jako obrácený lyžař bych to nazval, tak funguje lépe než jsem čekal a díky tomu bych se teoreticky mohl dostat fakt až nahoru. To je ono, ty si jedeš jako drak, Vítku. Tohle se je podle mě, nebo stoprocentně zatím nejtěžší challenge s Mouk Chiliadem, kterou jsme tady kdy měli. A nevzdávám se. Tak to ne, no ne, nesmíme dolů, jinak je konec. Nesmím spadnout. A teď počkej, teď si popojedu takhle dozadu a zase jedeme na lyžaře, takhle šikmo. Jo. Miluju tě, skutře. Jedeme, už jsme tady, koukejte, tamhle vršek, jsme skoro tam. Pojď, já bych chtěl stihnout východ slunce, to by bylo krásný. Tak, se otočím, tak pomalu, ale jistě, jasně, dáváš si na čas. Tak, esíčka, už to znáš, Vítku, jak na to. Tady vypadá to na nějakou krizovku, tady to vypadá docela jako, že i ty esíčka moc nepůjdou ani dělat, tak uvidíme. Už stůj ale, stůj! To klouže dolů, já nemůžu nic dělat! Dobrý, tak radši ustoupíme, jo, v pohodě. Takticky ustoupíme. Tak, to je ono. Ne, není to ono. Tak. Jo! Ježiš, to byla další krizová situace tady. Že nic nepřekvapí. Já to zvládnu. Pomalu, ale jistě, podle mě jsem první člověk, co tady vyjel s fichtlem na Mount Chiliad. No počkej, ještě to nemůžu zakřiknout, ježiši Maria, už tak po desátý jsem to zakřikl. Jako jiná challenge by to bylo dát jako s nevytuněným skutrem, to si myslím, že už by bylo o dost těžší a možná i jako nemožný. Jo, já jsem to zvlád a ještě krásně na východ slunce. Jo, jsme na Mount Chiliadu. Teďka už jenom poslední challenge, když jsem tady vyjel s motorkou, tak musím vyjet na tuhle tu krásnou střechu. To už zvládnu. Jo, opatrně. Zvednout kolo a jsme tady. Jo. Já tomu nemůžu věřit, že jsem reálně vyjel v takovejhlech podmínkách na Mount Chiliad se skutrem. Tohle se byla ta nejtěžší challenge, kterou jsme tady měli. Napište mi dolů do komentářů, co bych chtěl udělat příště. Mějte se hezky, dejte odběr na tenhle kanál a my se vidíme zase u dalšího videa. Zatím čau.